Lidstvo žije v negativním stavu tak dlouho, že si ani nepamatuje, odkud pochází, kdo je jeho pravým a původním stvořitelem, účastní se experimentu, v němž je dovoleno téměř vše, aby prokázal. Do jaké absurdní krajnosti lze zajít, když se otočí zády ke zdroji života, dokonce popře jeho existenci, je velmi obtížné orientovat se v prostředí zamořeném lživými a překroucenými informacemi soupeření o moc a materiální statky, v izolaci od zbytku stvoření, v ovládacím systému negativních entit, přestože přibývá probouzejících se jedinců, kteří si začínají uvědomovat že jsou manipulováni, zneužívání a obelháváni, což vede k rozdmíchávání nepokojů a demonstrací, vládnoucí elity jsou na tuto situaci připraveny a každým okamžikem utahují šrouby, zesilují represe. Nechají schvalovat zákony, které ještě více omezují lidská práva a svobody, krok za krokem budují NVO, nový světový řád používají stále očividnější lži k ospravedlňování teroru a vykořišťování lidí i celé planety, jak se máte bránit negativním vlivům, tímž jste neustále vystaveni, co máte dělat. Nové zjevení Pána Ježíše Krista vám dává ucelenou odpověď na tyto otázky, vy, moji spolupracovníci, už díky přijetí této nejvyšší pravdy, zveřejňované na planetě Nula, víte. Že celý experiment musí skončit dočasným pseudovítězstvím negativního stavu, jinak by byl zbytečný a nic by neřešil, celé stvoření by bylo nuceno stále dokola opakovat stejný scénář. Otázka, dřímající potenciální existence negativního stavu, aktivní existence negativního stavu, eliminace negativního stavu lidský život v tělech od pseudotvůrců bude trvat jen do konce cyklu času, ani o vteřinu déle. Postupně vás na tuto skutečnost připravuji a snažím se, abyste ji přijali bez lítosti a strachu. Podrobnější informace najdete v 16. kapitole knihy Hlavní ideje nového zjevení nazvané Konec lidské éry na planetě Zemi a ve všech oblastech zóny vymístění. Vy však odem nečekáte konkrétní rady, jak odolávat negativním vlivům uprostřed duchovního i fyzického bojiště mezi dobrem a zlem, láskou a nenávistí, pravdou a lží, výhodu mají ti. Kdo navážou přímý kontakt se mnou, pánem Ježíšem Kristem a nechají se vést, pak nemůžou udělat nic, co by bylo v rozporu s mým plánem pro každou jednotlivou duši i pro lidstvo jako celek. Jenom já jsem absolutní a znám všechny podmínky vašeho života, tedy nedělám žádné chyby a přešlapy, tuto radu berte jako univerzální, platnou nejen pro tuto inkarnaci, ale neustále, na věky. To neznamená, že přestanete komunikovat s ostatními bytostmi z vyšších dimenzí multivesmíru, že se přestanete zajímat o dění ve svém okolí, naopak. Ještě intenzivněji budete pod mým vedením přijímat informace z různých zdrojů a budete snadněji rozlišovat pravdu od liži, zvýší se úroveň pochopení událostí a jevů, kterých jste svědky. Budete v každém okamžiku svého života vědět, co máte dělat, s kým spolupracovat, co odmítnout, jako pro vás neužitečné, zbytečné a odvádějící od vzestupu po duchovní cestě. Jen dodržování duchovních zákonů lásky vás bezpečně ochrání před útoky a nastraženými pastmi negativních entit, odpojí vás z ovládacích programů, jak jsem už nejednou sdělil, zlo, násilí a vše. Co odporuje lásce, nemůžete odstranit stejnými prostředky, to proti čemu bojujete, posilujete. A tak snižujete vybrat se sobě i celému lidstvu, když jsem žil v těle Ježíše, prosili a žádali mě, abych se postavil do čela odboje proti Římanům a jejich okupaci Galileje a Jeruzaléma, nechápali, že jsem nepřišel vysvobodit pouze jeden národ z otroctví. Ale položit cestu z negativního stavu pro všechny bytosti multivesmíru, které se dobrovolně účastní tohoto experimentu, opakuje zde i fakt, že jsem nikdy nikoho nenabádal. Aby zabíjel v božím jménu někoho jiného, jednou vám odhalím ještě více pravdy o starém zákonu Bible svaté. Mnozí se bláhově domnívají, že změnou politického, ekonomického či náboženského systému se postupně zlepší životy lidí, budou šťastnější a spokojenější, nic není dále od pravdy. Jedinou účinnou metodou, která vás vyvede z této pasti negativního stavu, je přijetí jediného stvořitele, Pána Ježíše Krista ve svém srdci, což způsobí i změnu myšlení, zvýšení vibrací těla. Lepší pochopení smyslu života, jak jednoduché, ale pro většinu lidí nepřijatelné, nepochopitelné, a zavržení hodné, raději slouží bankéřům, továrníkům, politikům, podlézají nadřízeným. Plní jejich příkazy, i když tím ubližují svým blízkým, ničí planetu, bez níž nedokážou přežít v těchto tělech ani minutu, například piloti letadel, která rozstřikují chemtrails, vojáci zabíjející lidi kvůli chamtivosti elit, státníci a politici, kteří lžou svým voličům, aby získali a udrželi svou moc. Někteří došli tak daleko, že na oko předstírají, že slouží Bohu. Ale nestydí se na veřejnosti ukazovat satanské symboly, aby za svěcencům ukázali, čí stranu zastupují v nejvyšších funkcích státních náboženských. Ekonomických a jiných organizací najdete lidi s nejnižšími vibracemi, postrádající lásku k bližním, soucítění s trpícími ideím o moc a peníze za každou cenu doslova jdou přes zmrtvoli. Tato planeta je již dlouho pod vládu entitplazího původu, které se dobrovolně nevzdají svého majetku, když se rozhlédnete kolem sebe, dokážete si představit. Kolik lidí z vašeho okolí by bylo schopno díky svým volbám a činům okamžitě převibrovat do vyšší dimenze a žít v souladu s duchovními zákony? Transformace lidstva je dlouhodobý proces, který je mnou dokonale naplánován a realizován s pomocí vyspělých duchovních entit, týká se každé bytosti ve stvoření, ať se jí účastní přímo či nepřímo. Svojí inkarnací do ženského těla Jany dokazují, že se blíží konec jedné etapy, která odděluje zrno od plev, lásky plné lidi od sobeckých a materialistických, kteří si stále vybírají život bezemné. Nebudu zde zveřejňovat, kolik lidských bytostí je připraveno na přechod do pozitivního stavu, protože to není důležité. Ještě bude příležitost během neustálého zhoršování podmínek života na této planetě v této realitě změnit své myšlení, zvýšit vibrace a přijmout lásku do svého srdce. Po rozdělení to však bude obtížnější, protože míra ovládání se bude blížit 100%, z internetu se stane nejsledovanější a nejvíce cenzurovaný zdroj informací. Většina duchovních učitelů i jiných pomocníků světla už bude působit ve vyšších dimenzích, protože zde musí zvítězit negativní stav, nechci vás, čtenáře nového zjevení, strašit. Ale je nezbytné odhalit pravdu ještě před převibrováním, aby se nikdo nemohl vymlouvat, že nebyla v tomto čase k dispozici, každý je informován v pravou chvíli na úrovni odpovídající jeho stupní poznání. Nikdo není zodpovědný za rozhodnutí jiných lidí, ale pouze za své myšlenky a činy, to také znamená, že budete-li jiné lidi nabádat k jakémukoliv porušování duchovních zákonů, sami tyto zákony porušíte, bez ohledu na to, jak se dotyčné osoby zachovají, jste-li přímo spojeni se mnou. Pánem Ježíšem Kristem nemusíte se obávat porušování duchovních zákonů, protože vám včas vnuknu myšlenku, jak řešit daný problém či životní situaci. Spolu se mnou se postupně zbavíte strachu a stresu z nedostatku, ze smrti, o zdraví, ovládacích programů, získáte větší klid, přestanete se honit, protože poznáte, že za všech okolností máte vše co potřebujete. V těle Ježíše jsem řekl, já jsem cesta, pravda a život. Citát z nové zjevení Pána Ježíše Krista Boží rodiny. 22. kapitola. Ochrana před negativními vlivy. www.božírodina.cz